Dnes budeme diskutovat o tom, jak ruská vláda vystavila své síly nebezpečí zablokováním přístupu ke komunikačním platformám, ve snaze zoufale kontrolovat tok informací online a prosazovat zákony týkající se obsahu, který nechce, aby byl přístupný. Také zanalizujeme okamžitý dopad tohoto rozhodnutí, možné řešení a reakce vojáků z obou stran ve válce. Ruský federální cenzurní úřad Roskomnadzor oznámil, že zakázal Discord v rámci Ruské federace po několika pokutách za nesplnění cenzurních zákonů. Úředníci komentovali, že toto opatření má zajistit bezpečnost vojenského personálu a jednotek na frontové linii a také bojovat proti tzv. proukrajinským radikálům, kteří údajně používali Discord k podněcování nebezpečných činů v Rusku. Náznak tohoto rozhodnutí pocházel nejprve z kremelsky přidruženého obchodního média Komersant, které informovalo o plánech Ruského federálního cenzurního úřadu Roskomnadzor zablokovat přístup k Discordu. Částečně šifrované komunikační platformě umožňující uživatelům sdílet text, hlas a video. Před zákazem Roskomnadzor na konci září cenzuroval 14 odkazů na tuto sociální platformu a během posledního roku vydal celkem pět zjištění, že Discord porušil ruské cenzurní zákony. Ještě předtím, než se zákaz stal skutečností, si ruský vojenský bloger veřejně stěžoval, a varoval, že ruské síly na Ukrajině používají Discord ke koordinaci bojových operací a takový krok přímo ohrozí jejich schopnost komunikace. Toto bylo potvrzeno několika dostupnými obrázky z ruských velících stanovišť, kde lze vidět, jak důstojníci sledují přenosy z dronových operátorů a používají platformu k zasílání rozkazů bojovým jednotkám. Zákaz byl vydán navzdory tomu, že ruské síly se na tyto služby silně spoléhají a jejich ministerstvo obrany přiznává, že jejich velitelsko-řídící systém je neefektivní a stále hledá řešení, jak ho standardizovat zavedením bezpečného a efektivního oficiálního komunikačního systému. Zatímco úředníci se snaží tento problém řešit, ruské jednotky v terénu si pomáhají používáním veřejných sociálních médií, jako je Discord a Telegram. Bez nich by to ve skutečné situaci znamenalo, že ruská jednotka operátora dronů sice stále může používat svůj dron k monitorování ukrajinské aktivity, ale nemůže posílat živé přenosy velitelům a dalším jednotkám, což vytváří prodlevu v komunikaci, která je ve většině případů kritická. To vede k pomalejší reakční době při obraně, horší koordinaci a načasování při útoku a v obou případech k těžkým ztrátám personálu a vybavení. Ruští vojáci na frontové linii na zákaz reagovali s rozhorčením, že to přivede jejich efektivitu komunikace zpět na úroveň před válkou. Ukrajinští vojenčtí blogři reagovali vtipem, že bez Discordu budou ruskí vojáci nuceni používat TikTok, ale také poznamenali, že dopad tohoto rozhodnutí může být zmírněn tím, že některé ruské jednotky nelegálně používají terminály Starlink, zatímco se nacházejí na území Ukrajiny, což jim umožní obejít zákaz a pokračovat v používání služeb Discordu bez přerušení. Tyto ukrajinské odhady potvrdil bývalý ruský instruktor StormZ. Který silně kritizoval závislost ruských sil na takových komunikačních platformách, což se po zákazu stalo ještě zřejmějším. Tvrdil, že Discord byl jedním z nejpoužívanějších nástrojů, který ruské síly používaly, dokonce i na úrovni brigád a plukovních velení, do té míry, že se spoléhali na Discord a Starlink více než na oficiálně distribuovaný software GLAS. GLAS je údajně bezpečný komunikační systém s lepším šifrováním a bezpečnostními prvky pro ruský vojenský personál zamýšlený jako náhrada za externí platformy. Vojenský bloger citoval několik svých kolegů, kteří již dříve vyjádřili obavy ohledně Discordu, včetně ruského operátora dronu, který byl po svých komentářích nasazen do vyčerpávajícího útoku a zemřel, což vyvolalo rozhorčení nad zneužitím technických specialistů ruským ministerstvem obrany. Hlavní kritikou bylo, že přestože mnoho odborníků obhajovalo nyní oficiální zákaz Discordu, Stále nedokázali navrhnout žádné smysluplné alternativy pro komunikaci na frontě. Další významný ruský bloger uvedl, že ruské jednotky musí stále nějak komunikovat a vzhledem k absenci centralizovaného poskytování specializovaného softwaru jsou nuceny používat dostupné západní komerční služby k organizaci bojového řízení, a to i s rizikem, že data mohou putovat online tam, kam by neměla, včetně serverů NATO, což ohrožuje každého na frontě ještě větším nebezpečí. Institut pro studium války také uvedl, že zákaz v blízké budoucnosti zhorší komunikaci ruských vojsk na frontové linii, ale taková událost se očekávala, protože přichází v návaznosti na tvrdé zásahy Moskvy proti zařízením používaným vojáky na Ukrajině, které zmocňují velitele k trestání vojáků používajících mobilní telefony nebo navigační zařízení na bojišti. Přístup k blokování a pokutování různých technologických platform v Rusku v posledních letech ukázal, že jakákoliv služba, která odmítá vyhovět požadavkům ruské vlády na přístup k datům, kontrolu informací nebo cenzuru, je ohrožena cílenými zásahy. Plný dopad současného zákazu Discordu již zasáhl operace ruských sil na frontě, kde byla jejich efektivita na bojišti vážně narušena. A přestože nalezení rychlé bezpečné alternativy je pro ruské síly klíčové, protože čelí významným rizikům kvůli těmto komunikačním problémům, takové řešení se v nejbližší době neočekává.